připravený vzlétnout. Byla tu spejce a teď jdeš až do nebe stoupat. Pod kapotou síla, co nikdy nesklame. Praden Whitney Peterson si se CNB výkon rozdává. Turbo pro burácí, 5 listů se točí. Za pár vteřin už letí vysoko nad očí. Švýcarská kvalita, každý pilotový ve vzduchu ukáže, co všechno umí. Bejt si v repecetách, král modrého nebe. Rychlost osa boje 5 kilometrů v hodině žene tebe. 1,600 koní dává motor, každý let rozpětí 917 metrů, obdivuje svět. Dolet přes 300 kilometrů, dostup skoro 11 kilometrů. Byla tu spécej, pataky tenec, nete strajk, pataky šten, 20, stroj, co plní každý sen. Výkruh, lupin, barelový let, souvrat vzhůru, to je jeho svět. Immelmann Split, krásně zvládá hrát, kubánskou osmičku umí předvádět rád. Vyvrchuje ostré obraty, pilot dobře zná. Plus 8 děček, bez strachu zvládá. Moderní skleněný kokpit, všechno pod kontrolou. Vojenské piloty připraví na cestu novou. Od startu po přistání je radost sledovat, jak pící na vetěte tu mi oblohu ovládá. Turbo pro vzduší stíhačky, to je jeho styl. Rychlý, silný, spolehlivý